Richarde, vy jste vlastně součástí Tiki-Taka a vy jste jako malý kluk hrával fotbal, ale nakonec jste se přesunul k tancování, tak třeba nelitoval jste někdy toho rozhodnutí? Já si myslím, že ne, protože když se teď podívám, jak ty fotbalisti chodí na starý kolena, tak jsem rád, že jsem jako já, jako tanečník ještě vydržel díl. A já jsem toho nelitoval nikdy, ale jenom mě mrzí, že jsem jako se nepotkal jako s takovými lidmi, s kterými se potkali oni a že hráli v cizině, to mě mrzí, ale jinak bych asi neměnil. Jakému týmu tady v Česku fandíte? Fandím Bohemce a hrál jsem za Duklu, takže to je takový zvláštní, nejsem Spartan, ani slávista, takže jsem takový okrajový fanoušek Bohemka. No. My to máme tak, jako, že když vyhrajeme, máme radost a když prohrajeme, máme tak rád, že se nám nic nestalo, takže my to máme takhle klokani, to takhle máme. No a teď se dostali docela kotel, že o víkendu proti Slávy. Koukal jste na ten zápas? Já jsem se na to koukal, ale měl jsem potom od druhý půle zavřený oči. Takže to, no, tak jako to je jasný, tak my jsme malý klub a oni to prostě, my to umíme taky, ale my musíme porážet ty slabší, ne tyhle ty velký. A na druhou stranu mi přijde, že Bohemka je takový tradiční rodinný klub, že tam je i skvělá atmosféra a sice se jim teď moc nedaří, ale vždycky tam je prostě nabito fanoušky. A my to nabitý a hlavně tam v cateringu to asi nemá nikde žádný manšaft, my tam vždycky máme tlačenku s cibulí a utopence, protože se jako vždycky v té lize trošku topíme na dně, takže tady to tam máme, takže to taky asi nikdo nemá, ale tam se všichni zná a tam vlastně je to taková rodina, ty fanoušci spolu drží už tu Bohemku jednou zachránili před nějakým krachem, takže jak jste říkali, to opravdu taková rodina. No. Chápu, jinak nedávno nám skončilo léto, tak jak jste si ho užil? Já jsem si užil léto pracovně, já jsem zkoušel muzikál Beetlejuice, takže já jsem nikde nebyl, takže se těším, že budu teď na Vánoce, takže já jsem měl prázdniny v podstatě pracovně. A pokud se nebyl, tak vy jste vlastně oženil svoji dceru, Viktorii. Já jsem ji oženil, já jsem, ona se rozhodla sama, ale má... Bylo to skvělé, bylo to hezký a myslím si, že si vybrala dobře, má hodného kluka a je to její život a takhle si to vybrala a já jí v tom jenom podporuji a fandím. Tak vlastně Zeťák, pokud se nepletu, tak hraje tenis? On hraje tenis, je to tenista, trenér a je takový fajn, on je takový podobný jako já, on moc neodporuje. A chci se zeptat ještě na dceru, jaké třeba vlastnosti zdědila po vás, no v čem je vám třeba podobná? To já takhle nevím, jestli vlastnosti, ale co mě tak jako jediný napadá, že po mně asi zjedila velkou nohu. To je asi tak jediný, ale ona je tak jako namixovaná oběma a Lídou, ale po mně to takhle úplně nevím. Já to takhle nikdy nevyšetřil, takhle se na to nekoukám. Je to prostě moje dcera a mám jí rád a tím to asi nějaký nerozebírá. No, vy jste takový srandista, že jo? Ale mě třeba osobně zajímá, jestli jste třeba nezamáčkal během té svatby slzu. Já vám řeknu takovou věc. Já jsem jí ved k oltáři jako táta a brečel jsem. Ale co se mi stalo ještě horšího, že jsme to zkoušeli a místo ní, místo že jo, nevěsty, místo dcery, šla nějaká asistentka té agentury, která to dělala a já jsem jí ved a u toho jsem taky brečel. Takže si já, když kohokoliv vedu, tak prostě brečím. A je to tak, že třeba s tím přibývajícím věkem jste takový víc emocionální? Tak určitě, tak jako každý den na starý kolena, že já dneska vidím holuby a šel bych je krmit, že? Takže prostě člověk stárne a takhle to má, takže by se asi dalo říct. Už nekoukám na horory a v podstatě my se s Kubou vždycky díváme na romantický film a u toho brečíme spolu. A že se chci zeptat na noučátka, jestli byste nechtěl. Jo, tak já bych asi chtěl, ale já bych v tomhle tomu asi nepomůžu. Oni by se asi přede mnou styděli, kdybych jim s tím pomáhal.